Ahoj, děti. Probíráme stranu dvě, a už jsme u třetího cvičení, které, když si prohlížím, tak říkám, že i tohle byste mohli zvládnout zcela samostatně. Prosím, přerušte video, a za chvíli si potom porovnáme svá řešení. Výborně hotovo, tak jak jste pracovali, porovnávali jste, ale nejdříve jste si přečetli zadání. Počítej a doplň matematické symboly větší, menší, rovná se. Nemohli jste porovnávat 4 se 4, protože tady jsou příklady. Takže 11 plus 4 rovná se 15, 4 plus 11 rovná se 15, až na základě těchto výpočtů jste dosadili, že tyto dva příklady, nebo spíše jejich výsledky, se rovnají. Takže pojďme se podívat na ta řešení. Tak já to trošku zmenším, ať se mi to sem vejde. První příklad jsme vyřešili, no a jedeme dál. 14 plus 3 rovná se, kolik jste tam měli? 17. 3 plus 14 rovná se 17. Zase rovná se. Možná, že někdo v tuto chvíli v prvním řádku přestal počítat a pořádně si prohlédl ty dvojice příkladů, které porovnával a zjistil, že to vlastně jsou dominové karty. 3 plus, nebo 13 plus 3, 3 plus 13. 16 plus 4, 4 plus 16. Takže si řek, já tady nemám co počítat. Já vím, že když vyměním čísla při sčítání, že tam bude pořád rovná se. Hm, a tak je to, je to pravda. Podíváme se dál. 9 minus 5 rovná se 4. 19 minus 15 rovná se také 4, takže rovná se. 6 minus 2, 16 minus 12. Rovná se možná, že opět někdo prohlédl celé cvičení a zjistil, že to jsou vlastně dvojice příkladů, které vždycky. Jo, tady je 5 minus 3 a tady, když poškrtám ty desítky, tak je mám zase 5 minus 3. Musí mít stejné výsledky. Ano. No, a teďka si říkal, takže když bude tady rovná se tady, rovná se tak, budou tady rovná se taky, ale pozor, ne, ne, ne. Ve třetím řádku už to bylo trošku jinak. 5 plus 3 rovná se 8, 15 plus 3 rovná se 18. Takže tam jsme doplnili je méně. 4 plus 12 rovná se 16, 4 plus 2 rovná se 6, takže tady je to obráceně, je větší. Tak tady to musíme zkontrolovat. 17 minus 4 je víc než 4 minus 7. 8 minus 7 je méně než 18 minus 7. 11 plus 8 je více než 1 plus 8. 3 plus 4 je méně než 3 plus 14. Máte? Výborně. Takže tohle mohlo být Hodně na počítání, ale také, když někdo uvažoval, tak si dokázal hodně zjednodušit práci.